tady v vietnamské zdi. Krásná panenka Maria. A je krásné pozorovat, jak si někdo na dovolenou přijede odpočinout, tak nějak se vypnout, rozložit se, naplnit se. A někdo se přijede na dovolenou třeba zlobit, vztekat, být nespokojený. Tak tady taková obyčejná ulička. Jel si na chvaru. Krásně pofukuje. Kvetou ještě nějaké. Velmi příjemná teplota. Dostatečně teplo na koupání. Moře už je taky teplé. A větříček nás tak jako ofukuje, aby jsme nebyli úplně uvaření. A na chvaru Vilse je tedy opravdu klid. Takže pokud máte rádi se úplně vypnout, tak asi ideální místo. Tady máme záběr kostela na nebevzetí Panny Marie, věž tohoto kostela a pevnost. A další zastávka už bude Brač a známá písečná pláž Bol, která se mění ve svém tvaru podle toho, jak se mění mořské proudy a větry a vlny a tak.